Tak vítejte na přednášce z parametrizovaných algoritmů. A já začnu takovou motivací, že máme nějaký prostě algoritmicky těžký problémy. Hned řeknu příklad jedno, na kterým se dobře ukazují věci z těch parametrizovaných algoritmů. A to je problém vertex cover, zkracuje se to na VC, v češtině vrcholové pokrytí. A tam jde o to, že dostaneme graf na vstupu, prostě to kreslím dost náhodně, jo. A naším úkolem je vybrat co nejmenší podmnožinu vrcholů takovou, že každá hrana je pokrytá nějakým vrcholem. To znamená, že prostě pro každou hranu jsem vybral alespoň jeden z těch dvou jejich vrcholů. Takže tady bych prostě musel udělat ještě tohle a pak mám ještě tuhle nepokrytou hranu. Jo a jak to tak bývá prostě v teoretické informatice, tak se snažíme jako si zjednodušit to naše jako myšlení nad tím problémem, takže často se neptáme na tu jako na ten optimalizační problém, že chci minimální vrcholový pokrytí, ale ptám se jenom, jestli existuje vrcholový pokrytí velikosti maximálně k. Jestli tohle dává smysl, protože i to je NP těžký problém. Pokud jste se nesetkali s NP těžkýma problémama, pro tuhle přednášku to nevadí, stačí jako jenom vědět to, že vlastně to co platí u tohle problému, je, že když N je třeba počet vrcholů, tak nikdo neumí udělat lepší algoritmus pro tohle, než exponenciální. To znamená, že jakoby existuje nějaká konstanta kladná D, že jako nenajdu prostě lepší algoritmus časově pro ten vertex cover, než tady to kladná DN. Standardně teda N, já jsem řekl, že je to počet vrcholů, ale abychom byli jako exaktní pro jako složitost a pro teorii, jako teoretici, tak chcem ve skutečnosti uvažovat velikost té instance toho problému. To znamená, že ten problém sám se jakoby říká, jak bude kódovat vstupy. Jo, že když třeba v KSPčku řekneme, dostanete graf zadaný jako matici sousednosti, tak vlastně já bych za to N nebral počet vrcholů, ale vlastně počet bitů v tom jakoby textáku, který dostanete od nás jako zadání KSP úlohy. Jestli zatím dávalo všechno smysl a jestli všichni rozumí tomu, na co se ptá vertex cover, tohle vrcholový pokrytí. Jo, já možná občas budu mít problém říkat ty věci česky, protože znám hlavně anglicky. Tak jo, a já jsem do anotace psal, že tohle jde řešit v čase 2 na k krát nějaký polynom ve velikosti instance, kde k je počet těch vrcholů, na který se ptáme, jo? Že když se ptám, jako má tenhle graf vrcholový pokrytí velikosti maximálně k, tak já to budu umět řešit ve skutečnosti v tomhle čase. Tak psal jsem to do anotace, jenom se zeptám. Zamýšlel se někdo nad tím, jestli přijdete na ten algoritmus? Škoda. Můžu každému to 2 na k, bude asi každému. No jako, je to nejjednodušší algoritmus, co si dneska řekneme, ale i tak možná není až tak triviální na něj přijít. No, každopádně, jako to, jak přijdem na tenhle algoritmus, co běží takhle rychle, tak vlastně se podíváme na to, co nám říká ten problém sám. Jo? On říká, pro každou hranu potřebuji tu hranu pokryt aspoň jedním vrcholem. Jo? A vlastně, co já budu dělat v tom svém algoritmu je, že já budu vlastně, použiju rekurzi a vždycky jako se podívám na libovolnou hranu, protože každá hrana musí být pokrytá, a podívám se na libovolný její vrchol a vlastně zkusím říct, že jsem si ho dal do vrcholového pokrytí. Dám si pryč hrany, který jsem jim pokryl, a rekurzím dál, jo? Že se podívám na to, co mi tady zbyde, a
No a dál pokračuju stejně. Prostě mám nějaký zbylej graf a ještě si pamatuju, že jako už jsem použil jeden ten vrchol. Takže když mi řekl jako to K, tak já si odečtu od K jedničku, jo, a ptám se teďka v tom zbylém grafu, mám tam vrcholový pokrytí velikosti maximálně K-1 a pokračuju dál úplně stejně. Prostě podívám se na libovolnou hranu a libovolný její vrchol. Akorát fore v tom, že já budu iterovat maximálně k, jakoby, jo, v tom stromu té rekurze budu iterovat maximálně do hloubky k, protože já mám prostě povoleno jenom k maximálně. No a jak to teda funguje, že jo, tak prostě dejme tomu, že ten branch mi jako nevyjde, tak já prostě se zarekurzím a zkusím vždycky jakoby na té zvolené hraně ten druhý vrchol. To mi jako indukuje jiný ten graf zbytkovej, ale vždycky vím, že všechny hrany musely být pokryty, takže se, jako nemůže se stát, že bych nějakou možnost vynechal, protože prostě všechny hrany musí být pokryty. A já fakticky, jakoby, jakmile se zarekurzím na nějaký konkrétní hrany, tak já prostě vždycky zkusím obě jejich možností, že jo. Jako tyhle ty podgrafy budou nějakým způsobem jiný, budou indukovat jiný ty zvolené hrany, aby byly libovolný, ale hloubka rekurze je K, čímž dostanu asymptoticky tenhle čas. Dával to smysl. Opravdu to dával smysl. Tohle je fakt důležitý, protože to nejtriviálnější věc, co dneska uvidíme. Teďka půjdeme jenom downhill. Tímhle s tím jsem se snažil nějak dát jako motivaci, proč tohle řešíme. Zkrátka, jako problém s těžkýma problémama je, že jich hafo. A prostě my se jima musíme zabývat. A tady ta parametrizace vlastně se snaží jako fakt nad těma problémama nějak jako analyticky uvažovat a říkat si, co je fakt na tom problému těžký, jako že já to nemůžu řešit líp než takhle, ale jako ve skutečnosti v tom exponentu můžu mít jenom prostě to káčko a ne celou velikost instance. No, tak já teda teďka dám nějaký jako nudný definice, jenomže algoritmus běží v čase, jo, jenom moc si nedoporučuji psát zápisky, já nebudu moc tady psát tak, aby to jako pomáhalo zápisku, a kdybyste chtěli, tak já vám dám jako odkaz na věci z téhle knížky prostě, kde si můžete přečíst přesně to, co já tady budu říkat. Takže myslím, že je to spíš kontraproduktivní, spíš se snažte jako tomu rozumět, co tady se snažím říkat. Takže algoritmus běží v čase FPT, to nemusíte si pamatovat ty zkratky, jo, ono to bude jedno, ale prostě FPT čas běhu algoritmu pro problém, který definuje, jakoby, jak vypadají jeho instance, jo, jaký má povolení instance a jaký zadává parametr, tak algoritmy pro tyhle problémy běží v čase FPT, nebo taky jsou FPT, to je Fixed Parameter Tractable z angličtiny, to je jedno, když běží v čase o FK krát nějaký polynom ve velikosti instance. A tady si povolují úplně jakoukoliv funkci vlastně. Jo, technicky vyčíslitelnou funkci, ale to je jenom prostě technikálie. A v XP algoritmech si povoluje ještě něco silnějšího, kdy já můžu mít takhle budu mít zas nějakou funkci v K a ještě si povolím tady jakoby exponentu nějakou funkci K. Jo, ono, když se díváme na problémy, jako je vertex cover a obecně všechny problémy, co uvidíme dneska, tak jako řešit je v čase XP úplně triviální, protože mě tohleto povoluje se podívat na všechny káprvkové podmnožiny, že jo. Protože jich n na k, to je prostě asymptoticky, n nad k, to je asymptoticky n na k, takže si můžu dovolit tenhle čas. Takže XP algoritmy trošičku vynechme, ale budeme se dneska zabývat hlavně těmhle, oni jsou teoreticky trošku zajímavější v něčem, ale rozhodně, jako existují volby parametrů, pro které je hodně netriviální vymýšlet i ty XP,
A někdy jde jako za nějaký hypotéz dokázat, že to nejde ani v tomhle čase. Protože jako na tom, na volbě parametru, jak uvidíme, ještě hodně záleží samozřejmě. Prostě když bych si prostě zvolil za parametr počet svých hlasů, tak jako je mi to k ničemu a musím to řešit tak v tomhle čase. Že? A tak to je jenom prostě nutný definice. A ještě možná bude šikovný tady v tomhle exponenciální algoritmice se používá tahle O-star notace, se tomu říká, kdy vlastně já řeknu, že ten FPT čas je vlastně O-star v FK a znamená to, že zanedbávám polynomiální faktor. Jo, jako v KSPčku se zabýváte prostě, že jo, N na pátou by bylo úplně neskutečný, tak tady vodě, prostě to je polinom. Jo, zanedbává to prostě polinomiální faktor. Dřív, to je jako taková dobrá historická vsuvka, že prostě dřív se algoritmy fakt počítaly i na jako aditivní konstanty, že jo. No vlastně onotace jednu dobu byla jako, no co to je jako za šílenost, jako vy vynecháváte prostě multiplikativní konstantu, jo, a tady prostě vynecháme polinomiální faktor. Třeba ještě větší očko. Jo. No, tak a jenom k tomu dodám, jako když si třeba přečtěte jako naší kuchařku o těžkých problémech, tak ono vždycky pak to končí, že jako a co teda s těžkýma problémama? A jako dva přístupy jsou, hledáme jako lehký instance, lehký podproblémy, třeba lehký třídy grafu, anebo třeba pro ty optimalizační problémy hledáme aproximační algoritmy, anebo ideálně aproximační schémata, to je jako hlavní část aproximačních algoritmů, kdy já vlastně řeknu, že s nějakým rostoucím, s nějakou rostoucí rychlostí já umím libovolně aproximovat to optimum. Jo? Že prostě bych jako, pro vertex se to neumí, ale že bych jako řekl, že moje optimum nebude horší než jako 1 plus moje řešení nebude horší než 1 plus epsilon optima a to epsilon se mi promítne v čase. Se říká, to já jenom chci poukázat na to, že vlastně tady ten přístup těch parametrizovaných algoritmů mi trošku tyhle dva přístupy svým způsobem spojuje do jednoho. Prostě vlastně hledáním toho parametru hledám ty podtřídy, které jsou lehký a i ty aproximační schémata se vlastně dají interpretovat jako nějaký XP čas. No a jenom tady v anotaci, ale teďka jsem párkrát zmínil to jako jádro problému, tak to je takový pro zajímavost, že pro vertex cover umíme dělat následující jako kernelizační algoritmus, kdy my si zavedeme dvě pravidla, dostaneme teda nějakou instanci vertex coveru s tím parametrem k a my jako první krok zrušíme izolované vrcholy. To je jako taková jednoduchá věc, to samozřejmě nevadí, protože izolovaný vrchol je nepotřebuji do vertex coveru. A pak druhá věc je, že já si všimnu, že pokud nějaký vrchol má stupeň svých hran aspoň k plus 1, tak já ho musím zahrnout. Že jo, protože kdybych ho nezahrnul, tak musím zahrnout všechny jeho sousedy. No. Nemůžu rovnou v té jedničce zahrnout. Jakoby vyškrtnout všechny ostroje, které jsou menší než k? Všechny ostroje menší než k? No. Čemu říkáš ostrov? Jakože na ostrov, co není spojený se zbytkem grafu. Komponent. Jakože se zabývám komponentama zbla. Já potřebuji mít pokrytý všechny hrany. Je jakoby jedno, že jsou v oddělených částech grafu. Ale i jako izolovaný, jako i kdybych měl prostě nějaký takovýhle graf a k němu izolovanou hranu tady, tak já musím vybrat nějaký z vrcholů té hrany do vertex coveru, aby to byl validní vertex cover. Všechny hrany musí být pokrytý. A tak teoreticky asi to moc nepomůže, ale můžeš si zrušit, pokud máš tam ten vrchol, co má jenom jednu hranu,
Protože stejně buď vezmeš ten nebo ten druhý, a když vezmeš ten jako, druhý, tak máš nějaký hrany navíc. Jo, je to určitá jako triviální instance, na druhou stranu, že jo, co jsou všechny triviální instance, že jo, to bychom se možná zasekli na tom, co všechno je vlastně, jako by každý konstantní nějaký graf je nějak triviální, že jo, prostě umím řešit prostě jako ten konstantní podgraf. Ale pojďme dál teda, takže jakmile pokud to degree, ten stupeň vrcholu je aspoň k plus 1, tak já to V zahrnu a snížím si káčko. Ještě teda, potřebuji si to trochu celý ujasnit, to káčko teda, to je když víme o tom problému, že tam nebude víc než jakoby k těch, to přesně je káčko teďka. Jo. Jak jsem to chápal teďka, já jsem zlatený. Sorry, používáme furt tenhle parametr, že my se ptáme, existuje vrcholový pokrytí velikosti maximálně K. Jo, maximálně K, jasně. Tak jasně. Takže když o tom problému vím, že existuje maximálně K, tak jsem schopen tenhle algoritmus a teďka jasně. Právě jako tím pádem je konzistentní tohle udělat, že jo? Protože prostě, když nevyberu tenhle vrchol, musím vybrat všechny ostatní, ale já mám povolený K vrchol. No, takže jo, zahrnu. No a teďka, tada, ve skutečnosti takováhle, když tohle aplikuju jako dokud můžu, tak si můžu všimnout zajímavé věci, že teď mám prostě nějaký graf a nějaký jako trošku možná změněný káčko, takový, že všechny vrcholy mají stupně maximálně kážu. No to znamená, že já můžu pokrýt s libovolnýma vrcholama maximálně K na druhou hran, že jo? Pozveď, prosím. Určitě. Tak mám povoleno využít maximálně K vrchol do vrcholového pokrytí. Tím pádem, když v tom... A můj graf má teďka degree každého vrcholu maximálně K, tak já výběrem toho vrcholu pokryju max K hran a K vrcholy pokryju maximálně K na druhou hran. No co to znamená? Pokud já bych měl víc než K na druhou hran ve svým grafu teď, tak můžu rovnou říct, že to je ne instance. Tohle nepokryju. Jo? A naraz mi to dává i bound na počet vrcholů, co mi tam teďka vznikne. Protože jakoby, když jako mám vrcholy toho grafu, co jsem dostal, a odečtu si od toho nějaký jako vrcholový pokrytí velikosti maximálně K, X, tomu budu říkat X, tomu vrcholovému pokrytí, tak to omezím K krát velikost toho X, protože tam nemám izolovaný vrcholy, že jo? Takže jako, že jo, ty vrcholy z vrcholového pokrytí už sousedě jakoby se vším, takže jsem v tom grafu jako, že jo, bez X, a tím pádem z toho mi plyne, že velikost Bčka v tom původním grafu jakoby bez K je menší rovno K na druhou plus K. Takže já mám i na velikost, na počet vrcholů i na počet hran mám nějaký bound v tom Kčku, v tom svém parametru. A přitom tenhle algoritmus je triviálně polynomiální, evidentně, že jo. Tady nepotřebuje exponenciální čas na tyhle jednoduché úpravy. No a to je jenom taková jako taková zajímavá věc, že zřejmě, když mám jako polynomiální algoritmus, který umí převíst tu moji instanci na instanci, která je takhle omezena, její velikost nějakým káčkem, a naraz ten problém vůbec jde nějak řešit, jako v jakýmkoliv čase, tak zřejmě ten problém musí být FPT, že jo. Já udělám prostě nějaký polynomiální čas, A pak tu věc, co má velikost funkce K, brute forcem úplně jakkoliv,
a on ten čas bude prostě v se řídit jenom tím káčkem už. Jestli tohle dává smysl. No a tomuhle se říká kernelizace, hledání jádra. No a jako zřejmě platí, že když jako existuje ta kernelizace, nebo zkráceně kernel, tak samozřejmě jako problém je FPT, jak jsem teďka říkal. A for je v tom, že platí i opačná implikace. Vlastně jako hledání FPT algoritmu fakticky je ekvivalentní určitým způsobem hledání jádra pro jako těžkého jádra problému. Proč to platí? Tahle ta opačná implikace. Jako není to úplně hned vidět, ne? Jako, že funguje takovýhle algoritmus. Tak dejme tomu, že já umím, jo, budu dokazovat teďka tuhle implikaci. No, a dejme tomu teda, že co to znamená, že ten problém je FPT, tak to znamená, že já ho umím řešit teďka bez očka v nějaký funkci k krát n na nějakou konstantu c. A prostě já si to f i n navolím, i c teda, navolím tak, abych tam ne, jako abych očko nemusel psát, že jo? Tak já to umím řešit v takovémhle čase, mám takovýhle algoritmus. No a co já udělám je, že já si tenhle ten algoritmus seběhnu takovým způsobem, že mu budu počítat kroky a povolím mu udělat z těch kroků maximálně n na c plus 1. Co se pak stane, tak pak buď to za těch n na c plus 1 kroků jako mám řešení, tak jako jsem happy, protože jako to je ta to vlastně tohle byl ten polynomiální kernelizační algoritmus, který mi to ale už zredukoval úplně, že jo? Je polynomiální. A pokud nemám řešení, ještě nemám řešení, to znamená, nestačil mi tenhle čas, tak pak to znamená, že ten čas je větší než to fk n na c. Protože, že já vím, já to mám omezení tímhle časem, takže teda naopak menší, že jo, pardon. Prostě tenhle čas nestačil, takže ho omezím tímhle časem, který jsem si garantoval. No a teďka já tohle vytknu a mám, že n je menší než fk. Mám kernel. Ta moje samotná instance, kterou jsem dostal, je kernel. Tím pádem. Takže jako je zajímavý se zamyslet, co to vlastně o těch FPT algoritmech znamená a co přesně teda hledáme, co vlastně vyhrajeme. Ono, jako, co si budeme, ono, zajímavý instance toho vertex kadru jsou takový, kde jako to káčko je, se blíží počtu vrcholů, že jo, pak teprve to jako je fakt těžký, takže já jsem reálně tímhle algoritmem zas tak moc nevyhrál. Není tady taky to ostříkovátko na to? No, myslím, že byl někde pod tím, ale ono bylo dole, ale nebo tady. Jo, pevno. Jo, ono bude dole. Můžu ti pro něj fakt rychle zaběhnout. To by bylo super. Já asi ne skončím s smazáním do té doby. No. A tomuhle vlastně, když se zabýváme tou velikostí toho výsledku, tak tomu se říká kanonický parametr. Prostě typicky, když mluvím o parametrizovaném algoritmu vertex coveru a neudám parametr, tak to znamená, že používám ten kanonický parametr, vlastně ten jakoby tu velikost toho výstupu. A dneska budeme dělat jako základní parametrizovaný algoritmy a uvidíme jenom bohužel ty kanonický parametry, protože
pracovat s jinýma parametrama vyžaduje docela typicky jako pokročilejší věci z grafové teorie jako Robertson, Seymourovu větu a stromky rozklady. Díky moc. Jaký je v tom případě rozdíl mezi kanonickým parametrizovaným algoritmem a prostě normálním přístupem, když jako používáš stejně tu instanci samotnou? No, jako rozdíl je v tom čase, že prostě když ta bude malý, tak... No a pokud používáš tu instanci samotnou, tak... Ne. No, ale ve velikosti instance já mám jenom polynomiální faktor. Jo, potom to 2k to je. No, já jako zavřu exponenciální čas do toho parametru. Jo, jasně. To je jako prostě to gro jako těch parametrizovaných metod, no. A jo, no a tohle, doufám, že jsem nezabil moc času, tohle je úvodem. A já bych chtěl jako nejdřív ukázat nějaký jako algoritmy zajímavější, co jdou takhle v tom FPT čase dělat. A pak bych snad doufám, že stihnu říct něco zajímavého o složitosti těchto problémů a vlastně o problémech těžkých i v parametrizaci. Tak jenom chci se vás zeptat, koho myslíte, že by víc bavilo, zajímalo ty algoritmy? Než to. Než ta složitost. Že, jo, jako víc složitost, tak když tak nebude vadit, že ti složitost nestihnu. Ale jako zrovna u těch parametrizovaných algoritmů je fakt zajímavá. To, co se, jako, na co se dá přijít, jaký tam vlastně vytanou třídy složitosti. No a jenom ještě chci říct, že jako parametrizovaná složitost je spíš jako teoretická věc prostě, spíš je to prostředek, jak se pak zabývat těma těžkýma problémama, protože se jima musíme zabývat. A úplně jako to není tak, že by jako parametrizovaný research hnal dopředu algoritmy, co se používají v praxi. Pak ve skutečnosti pro některé ty nekanonické parametry jo, ale spíš je to prostě teoretický prostředek, jak se dozvídat nové věci o těžkých problémech. No, a... Já teď... Dostali jsme ten čas 2k, o stárnu 2k, a já teďka budu chtít najít nějaký lepší algoritmy. Ještě pro ten vertex cover. No, jo. Tohle asi jenom zmíním, že dělali jsme to na přednášce z lineárního programování teď na podzimním, ale jako tady to asi zmíním spíš jenom jako, že to jde, že ve skutečnosti ten vertex cover povoluje z teorii lineárního programování kernel velikosti 2k. V polynomiálním čase, ve skutečnosti hodně pěkným polynomiálním čase, o m krát odmocněná s n, protože to jde řešit Hopcroft karpem pro bipartitní grafy. Kdybyste to jako hodně chtěli vidět, tak jako můžu vám to ukázat, ale je to trošku pokročilejší a vyžaduje to dualitu. Jsem to vůbec nepochopil, jako 2k si říkal, ale napsal si 2k, já jsem nebo co... Jo, ježiš, no 2k, že, pardon, tak to jsem řekl, kde? Já v tomhle čase? Kde tohle počet hran, počet vrcholů standardně, umím najít kernel velikosti 2k toho vertex coveru. Aha, jestli si vzpomenete, kdo byl na Limprogu, tak tam jsme jako lineárním programováním dostali to jakoby polointegrální řešení vertex coveru a ono mi dá právě maximálně dvojnásobnou velikost, tím jsme udělali jako... Ještě jednu věc chci jenom teda zmínit, že to, že já dostávám ten parametr k, vlastně mi nevadí ani pro ten optimalizační problém. Jo, že jako já ve skutečnosti umím najít i to minimální k v tom čase OSTAR 2 na k, protože já můžu jít prostě od jedný nahoru, že jo. A použít jako algoritmus, co běží 2 na 1, 2 na 2 až 2 na k a ten celkový čas je 2 na k. Nechci použít nekonečný binární vyhledávání, protože je fakt velký rozdíl udělat jako 2 na 2k a 2 na k. Ale dobře, tak teď,
věřme tomu, že v polynomiálním čase najdu kernel velikosti 2k. A teď já tak nějak spíš vylepším ten algoritmus, co jsme tady viděli. Tomu mimochodem se říká bounded branching, omezený větvení, nejzákladnější technika pro parametrizovanou složitost, kdy prostě já mám nějaký strom volání a já omezím jeho hloubku nebo počet těch vrcholů vnitřních a tím omezím nějak prostě exponenciálně ten čas v tom káčku. No a použijem stejnou techniku, ale trošku jako chytřejší pozorování. Že ve skutečnosti já místo, abych koukal postupně na hrany, tak já vím, že musím vždycky zvolit jako pro každý vrchol, já musím zvolit ten vrchol a pokud nezvolím ten vrchol, tak musím do vertex coveru zvolit všechny jeho sousedy. To jsme už vlastně nahlíželi. Jako buď to ve vertex coveru bude V, anebo tam budou všichni nejbři Včka. Protože musí být pokrytý prostě ty hrany, na kterých V je. No a ještě druhý pozorování je, že ten samotný problém vertex cover je triviální, když degree každého vrcholu je menší rovno než 2. Protože pak co se mi stane s tím, mám tam nějaký lesíky plus nějaký cykly, tak na cyklu už si prostě zvolím vertex cover triviálně, na stromu taky. Takže vertex cover je triviální na tomhle. A jo, takže co já budu dělat? Já si vlastně v každém nodu tohohle svého jako rekurzivního stromu se podívám na vrchol s největším degree. Pokud to degree je 2 nebo menší, tak prostě vím, že to triviálně už dokončím. A jinak můj branching teď bude na branch zvolil jsem B, a K se mi snížilo o 1 a zvolil jsem všechny nejbry V a K se mi snížilo o degree V. No, co se nám teďka stalo? Tak ještě si můžu ve skutečnosti všimnout, že já hloubku své rekurze můžu odhadnout počtem listů. Protože prostě vnitřní vrcholy mají jako branchou, prostě mám binární strom, takže ta hloubka bude nejvýše dva počty listů minus 1. Takže já ve skutečnosti teď budu odhadovat počet listů nějak zora. Že to nebude hloubka, to je počet vrcholů, ne? 2 na L? Je maximálně... Tak to je počet všech vrcholů ve stromu. Jo, jasně, no. No jo, yes. Tak to je jakoby to, co já chci, jo. Vlastně omezit počet vrcholů, protože v každém vrcholu já jsem strávil nějaký polynomiální čas v nalezení toho jako vrcholu nejvyššího degree a když teda omezím, pardon, počet vrcholů, tak prostě vím, že už můžu napsat prostě počet vrcholů grafů krát polynom. Je složitost mýho algoritmu. No tak já si teď budu ten počet listů tohohle branchingu chtít omezit nějakou funkcí T závislou na káčku. No a já ji omezím tak, nebo to TK si nadefinuju jako TK minus 1 pro tenhle branch a plus TK minus 3 pro tenhle branch, protože vím, že minimální degree toho nejvíc degreeovitýho vrcholu je 3. Takže tohle bude pro nějaký netriviální
netriviální K prostě K větší rovno 2. No a je to 1 pro menší káčka. Kdy prostě už mám jako maličký graf. Kdy už mám povolený jenom dva vrcholy do vertex kablu. Protože zas můžu, že jo, bounded branching spočívá v tom, že já nepřejdu tu hranici K, protože smím zvolit jenom maximálně K vrcholu do vertex kablu. No, a takže mám takovouhle standardní rekurzi, o tom je v Medvedově průvodci celá kapitolka, jak počítat, že jo, rekurzivní vztahy, ale já zkrátka vlastně odhaduju, že to moje TK bude nějaká jako exponenciální funkce, prostě C krát lambda na K, a chci říct, že to C krát lambda na K umím omezit C krát lambda na K minus 1 plus C krát lambda na K minus 3, což tady se mi to krásně povytýká, jako C jde pryč, lambda na K minus 3 jde pryč a dostanu tady lambda na druhou, tady lambda na třetí plus 1. Jo, a teďka jaký zvolím lambda, no? Co nejmenší, že? Tu složitost. No, tak tady mám prostě nějakou jako rovnici. Ten nižší z kořenů téhle rovnice by mi vyšel zhruba 1,4656, jo, prostě takováhle. Mám to omezení takovouhle konstantou. Takže jak rychleji teďka mám algoritmus pro vertex cover? No, mám algoritmus, co běží v čase o m krát odmocnění s n na tu svoji kernelizaci a pak na ten kernel pouštím tady ten svůj bounded branching a vyjde mi prostě nějaký 1,4656 na 2k. Takovýhle čas. No, já jsem trošku zmatený, jak jsi říkal, že chceme vzít tu lambdu co nejmenší, ale pak jsem napsal, že lambda je menší nebo rovno. Že by tam mělo být větší nebo rovno. Jo, větší nebo rovno. Jo. Já jsem nějaký zmatený. Tak, ale je vidět, že posloucháte, což je pozitivní. Tak jo. To už je docela jako pěkný čas. Ve skutečnosti bychom mohli v těchto úvahách jít ještě dál. Tohle není jako nejrychlejší známý algoritmus pro vertex cover parametrizovaný, ale do toho už nebudeme zabíhat. A teď se chci podívat na nový problém, feedback vertex set, vůbec netuším, jak se to jmenuje v češtině, třeba možná někdo to bude vědět. To je problém, kdy znova dostanu graf a chci podmnožinu vrcholů maximálně k vrcholů, takže podmnožinu x budu říkat, takže g bez x je les. Zkrátka, že odstraním všechny cykly. Chci odstranit co nejméně vrcholů, tak aby ten graf byl pak acyklický bez těch vrcholů. Neznáte náhodou někdo jméno tohle příště. Tak zkrátka feedback vertex set. No, tady už jako ten bounded branching vůbec není triviální, nebo myslím si, že to prostě vůbec není na první pohled vidět, jak by to člověk měl dělat. Jakože když použijem znova to jako dobře, tak na co se nás to přesně ptá, tak podíváme se na libovolný cyklus a teďka z toho cyklus volme jako libovolný vrchol, no to je blbý, protože ten cyklus může být jako, že jo, velký jak naše celá instance, jak to všechno vrcholů. Takže tady už to prostě není tak moc jednoduchý. A my si ale
tu naši instanci, ten graf a to káčko, co dostanem, zase nějak přespracujem, podobně jako jsme předtím kernelizovali. A prostě budu mít následující jako přespracování. Jo. První krok přespracování, ještě než tohle začnu psát, budu si ten graf ve skutečnosti představit jako multigraf. To znamená, že povolím víc hran mezi dvěma vrcholama a povolím taky loopy, jakože smyčky na jednom vrcholu. Kde jako smyčka na vrcholu samozřejmě je taky cyklus. Tak všechny takový vrcholy rovnou musí ocenit, ne? Přesně, to bude náš první krok. Nějaký vertex má loop. Tak ho zahrň. A snížkáš to. Potřebuji ho prostě dát do svého řešení. Pak, když to je spíš takový zjednodušení, nějaká hrana je víc než dvanásobná. Udělej z ní dvojnásobnou. Co to znamená? Zkrátka, když prostě mezi jako dvěma vrcholama bych měl takhle jako víc těch hran než dvě, tak vlastně pro ten feedback vertex set je hlavní zachovat ty smyčky a mi tam stačí dvě prostě, abych měl plnou informaci o jako té své instanci, o tom, jaký vrchol musím zvolit. Pak třetí věc bude, že když vertex degree stupeň vrcholu je maximálně jedna, prostě je to jako že izolovaný vrchol nebo list v uvozovkách, tak jako zahoď V, to prostě nebude v cyklu, že jo. A pak ještě jedna věc, pokud tu trojku můžeme aplikovat v nějakém loopu, dokud to něco dělá. Všechno tohle budeme jako od jedničky dál, jako pokud můžu udělat jedničku, udělám jedničku kolikrát, můžu přijdu na dvojku a zase jako můžu dělat jedničku a tak dál, tohle dělám prostě dokud můžu, takhle v tomhle pořadí. A ještě čtvrtý jako pozorování je, že když degree vrcholu je 2, tak já můžu v uvozovkách kontrahovat. To znamená to, že prostě já budu mít a okreslit se, ať nemusím mazat tolik. Když mám prostě vrchol, co vypadá takhle, tak já ho jako můžu zapomenout a říct, že tady je hrana. Protože prostě bez újmy na obecnosti jsem mohl jako, kdybych musel jeho zvolit ten vrchol, tak bez újmy na obecnosti jsem mohl zvolit taky libovolný jeho nejbra. Dokonce mu stalo, ne? No, ne nutně, že jo, mohla to být cesta, jako, ale vlastně, jo, to je otázka, jestli musel, protože... Už to není jako, triviální. A možná i musel, možná ne, to... No, nemusel, jako nevidím to, že bych musel. Může ještě dotaz, tam ty dvojitý hrany, tam se počítá degree a jenom. Tady nemám degree, tady je jenom jako, že se podívám... Jo, no to jo, ale jako, že když mám teda vrchol, kterýho vedou dvě hrany do stejného vrcholu jiného a žádná další, tak má degree kolik? Jo, ty se ptáš na to, že když mám násobnou hranu, no. Tak jo, tak počítáš každou tu hranu, jo, ty násobné hrany. To mi jako přesně bude pomáhat na aplikaci kroku 4. Degree je prostě fakt počet všech těch hran okolo toho vrcholu. A to je jako dobrá otázka, protože tady si můžeme všimnout, že třeba u tohohle pravidla, kdy jsem se zbavil toho dvou degreeovýho vrcholu, mě ve skutečnosti mohla vzniknout smyčka. Jako. Ta situace mohla vypadat takhle. A já jsem teďka tohle zkontrahoval prostě na smyčku a tohle bude do háje. Takže... Tak fajn. Tohle zdaleka ještě není kernel. Ono to může vypadat jako, že bychom se dostali k nějakému hezkému kernelu a je to pravda, ale je to hodně netriviální z tohohle ještě udělat kernel. Ale už budeme mít nějaký docela dobrý pro nás vlastnosti. Že jako hlavní naše užitečná vlastnost bude, že teď
minimální degree v tom mým grafu je 3. Protože prostě, když to má degree 2 a mín, tak jsem se toho zbavil. No a tady ta jednoduchá vlastnost, že minimální degree v grafu je 1, tedy je 3, mi poslouží na takovou jako na užitečný a hodně netriviální lema, který mi řekne, že když si uspořádám vrcholy podle degree, sestupně, tak v prvních 3K musí být nějaký vrchol feedback vertex setu. Jo? Což jako by znamenalo, že pak jako já můžu aplikovat branching, ten bounded branching, a dostanu něco jako 3K krát prostě polynom. Vlastně 3K na K. Protože jako v prvních 3K vždycky bude nějaký vertex, já můžu prostě vyzkoušet všechny ve svém bounded branchingu, ale jakoby ta důkaz toho lematu je docela nadlouho, takhle dlouho, a já tohle skočím, protože ve skutečnosti času není tolik a já vám ukážu, jak si můžem strašně krásně usnadnit práci randomizací. A to následujícím způsobem, že já ve skutečnosti, ale jenom jako zmínka, jo, s důkazem netriviálního lematu bychom došli na takovýhle čas v deterministickém algoritmu. A teďka se můžeme dát randomizací. Já si dokážu tohle lema, to už nebude tak těžký důkaz. Takže znova, když minimální degree v grafu je 3, tak více než polovina než polovina hran mýho grafu obsahuje ve smyslu, že prostě jeden z jejich vrcholů obsahuje vrchol optimálního vrchol feedback vertex setu nějakýho, který má velikost maximálně k znova, jako s tím pracem půjde. Tak možná otázka je, jestli já chci dřív dokázat to lema, nebo dřív říct, jak ho použijem. Možná dřív řeknu, jak ho použijem, a tě vidět, k čemu je to vůbec užitečný. Tak já vím, že teda, znova teda to zopakuju, každá hrana, teda víc než polovina hran v mém grafu má vrchol, který bude v nějakém jako feedback vertex setu velikosti maximálně K. To znamená, že já ve svém randomizovaném algoritmu budu moct udělat to, že budu iterovat a v každé iteraci se podívám na náhodnou hranu a z ní vyberu náhodný vrchol do feedback vertex setu. A prostě s nějakou jakoby exponenciálně malou pravděpodobností tím vyberu feedback vertex set velikosti maximálně K. Jenomže já můžu použít exponenciální čas v tom K. Takže já to prostě pojedu jako exponenciální hrát, abych dostal konstantní pravděpodobnost úspěchu. Jo? Tak to jsme teda asi spoukli, na co to chci použít. A teďka teda důkaz. Docela se dneska zamotávám, tak snad to teď nezmotám. Tentokrát. Takže podívám se na nějaký x, co je feedback vertex set velikosti maximálně K. A podívám se, definuji si jako f ten původní graf bez toho x, což je nějaký les. Je to prostě acyklický graf. No. A
všimnu si, že každá hrana z jako EG bez EF toho lesa. Jo, to je prostě E se značí jako množina hran grafu. Takže když já se podívám na hrany z toho Gčka, co nejsou v tom lese, jo, tak ty hrany sousedí s vrcholem Xka. Jo, každá hrana sousedí s X. Takže já to použiju na to, že ve skutečnosti si to tak nějak usnadním a ukážu, že velikost toho těch jako chci říct, ne velikost, ale počet těch hran, co jsou jako mimo ten les, tak je větší než počet hran toho lesa. A ve skutečnosti je to les, takže kolik má jako les hran, má jich míň, než má vrcholů. Takže já ve skutečnosti budu dokazovat, že tady to je víc než počet vrcholů toho lesa. Takže jakoby ukazuju, že prostě tady to je množina hran, který sousedějí s X, a já ukazuju, že ona je větší než svůj doplněk. To znamená, že víc než polovina hran sousedí s X, to moje leno. Tak a tím pádem, co já udělám? Že vrcholy toho lesa F rozdělím na, pojmenu si to takhle, V menší rovno 1, V2 a V větší rovno 3. A budou to prostě vrcholy stupně v tom F menšího rovno 1, vrcholy stupně 2 a vrcholy větší rovno stupně většího rovno 3. Dává smysl. A proč je to užitečný? Tak protože znova F je les, takže nutně jako počet těch vrcholů stupně max 1 je větší než počet vrcholů stupně většího rovno 3. Protože je to les. A no, ještě u toho ten řádek nahoře. A tady ten. No, ten, jakože tam u toho lesa, že větší počet hran než vrcholů. A není tam N-1 hran. Ano. A ten, no, N-1 hran maximálně. Kdyby to byl strom. Kdyby to byl strom. Ale to je jakoby strom, který mu chybí některé hrany, proto je to les. Můžeš mít prostě třeba strom, který je jenom jeden vrchol a mít jich tam fakt hodně. Já to ještě rozepíšu, jo? Právě N-1 by bylo pro strom, což je maximum pro les. Takže já tady ve skutečnosti jako ta nerovnost vypadá takhle, že jo? Les může být víc stromů, chápu to správně? Jo, jakoby když rozdělíš strom na víc stromů, tak je to les. Les je acyklický graf prostě. Jo, tohle je jakoby to, co já chci dělat. Jo, jo. Já dokážu to, že počet těchto hran je menší než počet těchto, tím, že omezím ve skutečnosti to počet vrcholů. No a teď už, nevím, jestli to vidíte, ale už máme skoro hotovo, protože prostě, když se podívám na to V1, jakoby, tak jako každý vrchol z téhle množiny V1 mi dává aspoň dvě
dvě sousední hrany do tohohle, já si to označím třeba je. Do je. Protože minimální stupeň aspoň tři, takže aspoň dvě sousední hrany jdou teda, jsou z této množiny, jsou mimo to F-ko. No a podobně vrcholy z toho V2 přidávají právě jednu ranu. Promiň, minimální stupeň 3 platil pro ten celý graf G. Ano, a já se dívám na stupně v F. No, a ty můžou být ale menší. Ale když já mám v F nějaký vrchol, co má stupeň jo, jasně. Max 1, tak v tom původním grafu měl aspoň 3 a tím pádem aspoň 2 vedly mimo. Jo, a teď už je prostě hotovo, protože počet tady těch, jo, velikost toho je, takže jsem si to označil, je větší nebo rovná 2 V1 plus V2. To jsem jenom shrnul, tady to naše pozorování prostě. Ale V1 je větší než V3, takže já můžu napsat, je ostře větší než prostě V1 plus V2 plus V3. Mhm. Ale to je celý počet vrcholů toho F. Takže máme dokázáno. No a ještě... Já nějak nechápu to tvrzení, kdy jsme řekli, že ty vrcholy, které mají stupeň menší nebo rovno jedné, tak mají alespoň dvě hrany do toho ječka. Jo, já se dívám vlastně na ten les, na to F, co mi vznikne po odstranění toho feedback vertex setu. A naraz vím, jako hlavní proč jsem dělal ty svoje předchozí úpravy na grafu, je, abych zaručil, že minimální degree v tom celém grafu je aspoň 3. A tím, že v tom zbytku, v tom lese, co mi zbýde po odstranění feedback vertex setu, má tohle stupeň maximálně 1, tak ty zbylý aspoň dvě hrany, co byly v tom původním grafu, vedou mimo to F, což je to, co já tady počítám. Jo? Vrchol má stupeň aspoň 3, aspoň 3 hrany u sebe a maximálně jedna z nich je v tom, co mi zbyde po odstranění toho feedback vertex setu. Takže aspoň dvě hrany mi vedou mimo. A to je to, co já tady počítám. No, takže ještě jednou. Mohl bys ještě jednou zopakovat tu, jako, jak to aplikujeme, tohle s tolem, nebo... Určitě, teď jdu na to, jako... Jo, dobrý. Neodmávám to jenom tak, jako... Podíváme se na to pořádně, abychom viděli, že to fakt jako šlape. To nemusel mazat, tak to určitě. Takže tak aspoň zopakuju tu myšlenku, když už nemám co dělat při mazání. Zkrátka, já ve svém algoritmu, co budu dělat, tak budu max kákrát iterovat, dokud nebudu mít nějaký les, nebo dokud nevypotřebuju k svých vrcholů. A v každé iteraci vyberu náhodnou hranu svého grafu a z ní náhodný vrchol. A přidám ho do nějakého svého, jako doufám, že feedback vertex se tuče. Samozřejmě tím přidáním jakoby odstraním to Včko, upravím si graf a zase na něj aplikuju ty 4 jako svoje pravidla, abych znova dostal degree aspoň 3 každého vrcholu a platilo mi to lemma. A iteruju takhle prostě až kákrát, dokud nedostanu feedback vertex set nebo nevypotřebuju všechny. No a co mi teďka platí, tak když já jsem si
když já jsem si zvolil libovolnou hranu, tak je pravděpodobnost toho, že obsahuje vrchol nějakého fixního feedback vertex setu velikosti maximálně k, jak jsme dokazovali, fixního, dokonce já můžu zafixovat jeden konkrétní, ta věta by mohla být trošku silnější, tak je větší než jedna polovina, protože víc než polovina hran neobsahuje vrchol x. No a pravděpodobnost, že já pak zvolím vrchol x, je větší nebo roven jedné polovině, protože hrana má prostě jenom dva vrcholy. To znamená, že v každé iteraci mám pravděpodobnost větší než jedna čtvrtina, že jsem zvolil vrchol feedback vertex setu, a když já to iteruju, vždycky si jako znova pročistím ten graf, znova náhodně volím, tak mi celkově ty volby jsou rovnoměrně náhodný, takže mi vyjde pravděpodobnost větší než jedna čtvrtina na k, že jsem takhle dospěl k feedback vertex setu. Souhlasíte se mnou? Zkrátka k-krát rovnoměrně náhodně volím. Tak když člověk typuje otázky v testu, ne? No, jako... Napíšu si 25 test. Tohle si nepotřebuješ polízko, ne? Tohle jako není moc hezká pravděpodobnost, jako nic moc, ale my máme povolený exponenciální čas, takže já si seběhnu tenhle algoritmus 4 na k-toukrát, co se mi pak stane? Tak pravděpodobnost, že jsem nenašel feedback vertex set, je menší než 1 minus 1 čtvrtina. Já budu psát 4 na minus k, jestli vám to nevadí. Nevadí. A iteru 4 na k-toukrát. Jo? Prostě seběhnu tuhle rutinu 4 na k-toukrát. No a teďka použiju takovou fajnovou nerovnost, že prostě když já se podívám na exponenciálu, respektive na funkci 1 plus x a na ex, tak to mi jenom teď věřte, mohli bychom derivovat a dozvědět se to, ale prostě platí, že tady se jako setkají v bodě 0,1, ale že e na x je vždycky větší rovno 1 plus x. Takovouhle jednoduchou nerovnost potřebuju. No a já si teď za x vezmu minus 4 na minus k, aplikuju si to na tohle, takže tady ta moje pravděpodobnost je menší než e na, protože tady mám jako větší rovno, takže menší rovno e na minus 1 děleno 4 na k na 4 na k. Počkej ještě, takže my víme teda, že to e na x to je vždycky větší než 1 plus x, ale my tam máme 1 minus nějaký něco. To nevadí, protože tohle platí úplně pro každý reálný x. Jo, chápu, ale to znamená, že je větší, ale tam zjišťujeme, že to je menší. Ano, a mám to takhle obrácený, že jo, já jsem to, tak já to napíšu prostě v té naší. Ne. Prostě 1 plus x je menší rovno e na x. Jo, a platí to pro každý reálný x, včetně minus 4 na minus k. To sice jenom dosadím. Tady dostanu prostě e na minus 4 na k děleno 4 na k, což je prostě 1 lomeno e, jo, e na minus prvou. A to je jako nějaká konstanta. A to už je mi docela jedno jaká, protože teď já jako když budu chtít pravděpodobnost úspěchu prostě větší než jako 0,999, tak už mi stačí jenom prostě konstanta krát
opakovat tenhle algoritmus, že jo? A v očkový notaci už mám jenom jako multiplikativní konstantu navíc. Takže pro libovolnou pevně zvolenou pravděpodobnost úspěchu já mám algoritmus, co běží v čase o star 4 na k. Že jsem našel feedback vertex. Nemusíš tam mít nahoru něco krátká, protože po každém vrcholu, co vybereš, musíš znova iterovat všechny ty své čtyři kroky. Máš pravdu a to se požere tady tím. A to je káčko, to není enko. A káčko je omezený. Káčko myslíš než enko, jo jasně, ok. Ale dobrý point, jako, jasně. Jako, je tady k, ale káčko si můžu omezit enkem, takže jo. Se mi to, jako, to bude tady nějakým nezajímavým polynomiálem. Jak moc vás nezajímá ta složitost? Hodně vás nezajímá. Já jsem tím asi v pohodě. A ona by možná byla docela jako na dlouho. Jo, tak pak je to asi jedno. Ještě nějaký zajímavý algoritmus. Já možná ještě. Já dobře, tak jenom zmíním, aby to byla trošku jako exkurze do parametrizovaných algoritmů, trošku ta přednáška, tak jenom zmíním jako tu zajímavou implikaci pro složitost, že prostě pro určitý problémy a jejich parametry neumíme najít moc jako dobrý algoritmy. Neumíme najít FPT algoritmy, prostě tyhle ty. A ukazuje se, že existuje celá hierarchie parametrizovaných algoritmů, tak jako máme P a MP a myslíme, a jako asi nějak si myslíme, že platí tohle, ale možná ne, že jo? Tak tady v FPT čase ve skutečnosti existuje celá hierarchie problémů, kde jako vlastně ty FPTčkový, co umím řešit, tak jsou podmnožina nějaký V1 a to je jako podmnožina nějaký V2 a takhle můžu jít až do nekonečna. A ve skutečnosti existuje jako nějaká limitace, jako těžší než každý jako konstantní číslo. Takže já dostanu jako celou taková jako anomálie ve složitosti, nikde jinde se to moc nenajde, že dostanu celou hierarchii složitostních tříd. A jenom zajímavost taková je, že já ve skutečnosti v libovolným tomhle VI můžu najít problém, co asi není ani NP těžkej. Jo? Že já ho třeba umím řešit v čase N log N a to jako se soudí, že pro NP těžký problém mi nejde a pro ten problém nemám převod, který by ukázal, že je NP těžký, takže si myslím, že není NP těžký, ale ve skutečnosti je v tom V2, takže i v tady těch jakoby, těžce parametrizovatelných problémech jsou jakoby, problémy, které nejsou NP těžký. Je to teda trošku něco jiného zas. No a pak jako ještě existuje nějaká hypotéza o exponenciálním čase, která říká, že 30 neumím řešit líp než exponenciálně, prostě to, co jako platí, že to prostě nikdo řešit neumí tak rychle. No a hrozně zajímavý je, jak tahle ta hypotéza exponenciálního času souvisí s FPT algoritmama, protože prakticky každý FPT algoritmus, kterým se fakt někdo zabýval, z té hypotézy exponenciálního času dostanu podobný výsledek pro minimální bound té složitosti algoritmu. Což je hrozně zajímavý, jakože prostě to tak nějak ukazuje jako lidskou schopnost řešit algoritmy, jakože to, že neumíme 30 řešit líp než exponenciálně, tak nějak zachycuje všechny naše schopnosti pro FPT algoritmy. Jakože pro každý zajímavý FPT problém mám algoritmus, který běží za týhle hypotézy tak nějak optimálně. Tak jak to nejde.
Což je, já nevím, mně to přijde prostě hrozně zajímavý, že to jako platí prostě. Takže pro každý FPD algoritmus existuje jako... Z té hypotézy exponenciálního času plyne, že náš nejlepší algoritmus, co známe, je de facto optimální z toho, co jde. Ta hypotéza exponenciálního času že říká, že prostě 30 nejde líp než exponenciálně. Mm-hmm. Když si uděláš netriviální převody, prostě ti vyjde, že ten tvůj bounce exponenciál, jako z ETH, z Exponential Time Hypothesis, je akorát to, co se umí najít pro ten FPT problém. Hmm, takhle, že jakoby, se převede do toho. Hmm? To, že neumíme řešit líp než exponenciálně 30 ve skutečnosti, prostě fakt odpovídá tomu, co umíme jako algoritmicky. To jako, skoro by člověk řekl, že ta jako hypotéza exponenciálního času musí platit, když to prostě sedí na všechno, co umíme udělat. Jasně, jo? Jasně. A taky mimochodem, hypotéze exponenciálního času, to bych dokázoval, kdyby vás víc zajímá ta složitost, tak jde dokázat, že jde dokázat tahle ta jakoby tady to škrtítko, že jakoby V1 je nad množinou ostrou FPT, že jako V1 fakt nejdou řešit v FPT čase. No a jenom jako mě to nedá prostě o té složitosti aspoň něco nezmínit. A jako jestli znáte polynomiální převody, takže jo, viděli jsme ten vertex cover, který se docela dost dobře řeší parametrizovaně. A on jako k němu tak nějak svým způsobem duální problém je nezávislá množina. Množina vrcholů v grafu, kde žádný spolu nesousedí. Protože jakmile já si odstraním z grafu vertex cover, tak už mi vyjdou jenom izolovaný vrcholy. A to je jako krásný jako polynomiální převod, který mi říká, že jako izolovaná množina je NP těžká. Jenomže, kdybych já to chtěl aplikovat na parametrizovaný převod, tak teď místo parametru k dostanu n minus k. Jo? Když mě zajímá, jakoby, jestli umím řešit nezávislou množinu velikosti maximálně k, tak to k ve skutečnosti odpovídá n minus k v tom vertex coveru. No a nezávislá množina je V1. Že se neumí parametrizovaně řešit s tím svým parametrem káčkovým. Takže jako i když jsou tak nějak duální ty problémy jako v polynomiálním čase, tak tady je to těžší a ve skutečnosti, a to možná i ukážu algoritmus, když vás zajímají algoritmy a bude pravděpodobnostní, čas moc není. Ale já ještě si znova vezmu ten vertex cover, ale ve skutečnosti já si vezmu teďka problém, kterému se říká partial vertex cover. Partial vertex cover, kdy dostanu, jakoby, to nejsou parametry, ale jako kromě grafu dostanu jako počet vrcholů, který můžu použít a S, co je mi kryju těma vrcholama. Že jako já se teďka budu ptát, existuje vertex cover v tom grafu, který pokryje aspoň S nějakých hran maximálně k vrcholy. Je moje otázka. Jo? A když já bych si vzal tenhle ten partial vertex cover s tím parametrem k, tak to je ve V1. A asi to nejde, nikdo to neumí řešit v FPT. Jo? Že tady ten, to, taky bych to možná mohl dokazovat, kdybychom řešili tu složitost, ale s tímhle tím parametrem je to ve V1. Ale když si za parametr vezmu to S-ko, tak já to umím řešit v FPT. Ale ten algoritmus je docela šílený, v té ti knižce je jako cvičení. No. Takže ještě jednou. Chcem pokrýt aspoň S hran, maximálně K vrcholy. A jako... Teďka už nemůžeme jen tak volit jako libovolnou hranu a rekurzit maximálně do hloubky S, protože prostě
nikdo mi nedává záruku, že ta moje libovolná hrana je jako v nějakém smyslu prostě jedna z těch S, co já budu umět někdy pokrýt. No a na to se dá použít taková šílená technika. Tak. A čas vypršel, myslím, že je 9, takže doufám, že to nebylo příliš zmatený a že vám to přišlo zajímavý. Mně jako prostě to přijde zábavný. Všechno, co jsem říkal, je v téhle knize, ačkoliv tohle jako cviko. A tahle kniha je fakt jako základní v tom, jakože jako, ono to zní jako vtip a v podstatě je to vtip, ale jako abyste mohli číst jakýkoliv research v parametrizovaných algoritmech, tak tohle je úplně nejvíc basic základ, který potřebujete znát. A jo, a ještě, jak jsem říkal, že prostě ta nezávislá FPT, tak tam pak nastoupí jakoby ty zajímavé parametry, co nejsou kanonický. Jo, že jako já neumím řešit nezávislou množinu pro to jako k, pro nezávislou množinu velikosti aspoň k, ale umím to řešit pro třeba vlastnost toho grafu, jo. A na to se řeší takový jako parametry grafů, jako je stromová šířka, jako jak moc je ten graf tak nějak podobný stromu, a na tom se to jako dá pak řešit. A nebo se řeší, tam už jako nastupují i jako ty hnusný chvíle, kdy tyhle krásné teoretické věci jsou použitelné i v praxi, protože se pak zkoumá jakoby grafy, které se reálně vidí jako na mapách, protože normální mapa ve skutečnosti není jako planar graf, jak se to řekne česky? Rovinný graf, že jo? Ale má nějaký vlastnosti, typicky, prostě typická mapa, kterou se zabýváme jako v praxi, má nějaký, jakoby, má nějak omezený právě určitý parametr, který, a těch parametrů se zkoumá celá řada. A no a tam už se i prostě může stát ta tragédie, že je to k něčemu dobrý, no, s tímhle. Ale jinak jako za mě prostě jenom zajímavý se tím zabývat, nevím, možná některý to se mu zdržíte, některý ne. A teď snad tušíte, co to jsou parametrizovaný algoritmy.